Děti na jedné straně vyžadují kreslí abstraktně, oproštěně od jakékoliv reality, a na druhé straně tu realitu přísně vyžadují. Vážený pane Kalousku, prosím vás, proč dědeček z mateří doušky šišlá, když má všecky zuby? Nazdar. I na takové otázky pak Jiří Kalousek malým čtenářům na školních besedách osobně odpovídal. To bylo ohromně exotický, protože oni to viděli v té mateři.